Takže tady jsme ještě nebyli, pojďem tam. Ha! Proč není okno? Mám dost peněz, to je dobrý. Co seš ty? Arrow Maker. Ale jsou blbě zásobovaný, to znamená, že všechno bude drahý a bude to málo. Arrow Maker má levný arrowy. Ano. Dále, můžu si jako koupit, teď už asi jenom nějaký celkem dobrý lidi, jakože třeba tenhle se nemusí, je špatný. Má lepší recover fatigu, to si koupím. To je slušný, jakože toho tam asi vyměním za nějakýho, třeba za tohohle. No, se rovnou vyměním. Tohle to tady chvíli budu mít, kdyby něco, a potom asi propustím. Mimochodem, čím díl ty lidi máte, tak tím dražší jsou potom na propuštění. How many crowns? Deliver cargo? About northeast odsud, jo? Grundstadt. Kde to je? Grundstadt je tamhle. Já ještě potřebuji tady 1, 2, 3, 4 věci asi. Ale já jsem vlastně ještě nebyl tady, tak to je v pohodě, já to vezmu takhle vrchem, no tak jo. Splníme. Mimochodem si tady, i počkej, já mám toho střelivá nějak hodně? Tak stovka mi asi stačí. Myslím, že to kupuje po 20, pojď sem. Afterium. To možná ani nestihne. Vedne. To nestihnu vedne. Mimochodem, cestování přes hory je strašně pomalý. A je to strašně náročný na jídlo. Ochendorf. Zdá se mi, jste nějak neskrátili noci. Jsme pár procent výkon. To je přesně otázka na tebe, jako já netuším, kolik máš peněz. Jak já ti říkám, za sebe bych vždycky koupil to nejvýkonnější, na co máš peníze. Nějaký lukostřelci teoreticky lepší. A radí strašně drahý. Jídlo koupem. Všichni mají ambush trade routy. Ha, další věc. Takže až budu mít 2000, tak budu mít standardu. To beru, protože 2000 mám, nebo to mám splněný, takže se to aktivuje za chviličku. Já nevím, jestli se to triggeruje jednu za den, něco takový. Jestli to ty triggeruje. Jo, tohle je navíc takový to město, kde se slušně vykupuje. Jo, tady se bude dobře vykupovat. A já jsem už všechno prodal, ne? Deliver něco southwest. To bude se zpátky tam, kde jsem byl, ne? Ty seš co? Ty seš escort caravan, tak to fakt nechci. Fletcher. Co ten drahý? Tohle už je zajímavý pro mě. Jakože na to mám. Marketplace. Drahý. Střelivo slušný. Tak já si asi vezmu. Ne, počkat. To nechci. Nebo bylo to ono? Deliver, jo, je to ono. Deliver cargo. A máme to tady. Utratili jsme 1000, dostali jsme Battle Standardu a získali jsme Renown. Takže, tady je Battle Standarda, což je zbraň na dálku. Je to 50 až 70, ty seš 40 až 70. Dále máš 30 100, takže je to slušný, dáme to, jemu, je to. No, a teďka máme za úkol se dostat, tamhle to je dobrý, tam jsme ještě nebyli. Takže co, tady jsme byli? Myslím, že tady jsme byli, tady se nejsem, jo, tady jsme asi taky byli, jo, tady jsme byli, já jsem nebyl tady, takže půjdem sem, jo, mimochodem to znamená, že to vezmu, a stampujeme přímo,
Jídla nemám úplně moc, nemám to nářadí. Jsem taky, prostě věci, co jsem psal vývojářům už před těma několika lety, nebo já nevím, kdy jsem to hrál poprvé, loni dejme tomu, tak podle mě tam má být třetí rychlost. Tohle to je prostě pomalý. A to je... A, jsem brigandů, co jsou zač? Jdou po mně, jeden raider. A, přepadli mě. Že by to bylo v lese? To byl nepříjemné. Je to v lese a obklíčili mě. Ha. Takže, kde vidím nepřátele? Jeden, druhý. Střelili někoho? Ne. Jo, tady ještě jeden. Taky nedostřelil. Tak, pojďte blíž. Ale to je ten raider. Ten má slušnou sekirku, slušnou helmu, slušnou zbroj. Takže ta zbroj, nevím, co to je. 90. Sekirka je dobrá a 110. helma. Takže, co ty uděláš? Ty půjdeš sem. Uděláš spear wall a samozřejmě nikdo nedostane. Půjdeš za něj a je to. Ty můžeš střílet na něj. Dobry. Jejich 8. Proč mě přepadne, už jsem úplně mocnější. A ty jsou další, já tady jde zleva. Jo, tady taky můžu spear wallnout, tady to je řešený. Tady je to takový zvláštní, že standardně je to udělaný, že já jdu zleva a oni jdou zprava. Neboli tady ten na mě zaútočí jakoby zleva, jakoby na mě půjde ze zadu a já do něj já ho odpíchnu oštěpem, který je doprava a přitom ho odpíchnu doleva. To bude divný. Cože? Jeden damage? Co to bylo? To jsem ještě nezažil. Cože? Je takhle, já jsem trefil do štítu. A no, to by mělo být plně strašně jednoduchý. Ještě najít můžu střílet. Ten raider to je asi jediná trošku nepříjemná věc. A všechno ostatní mi celkem jedno. Vidíte, že les ten je nepříjemný v tom, že jednak se tady pomalej hejbe. Že posunout se v jedno políčko trvá tuším 3 APčka místo 2, schválně. Jo, 3 APčka místo 2 a je to hodně překážek. Škoda, že to nevyšlo. Škoda, ty půjdeš sem. Pohodě. Pohodě. Jedu můj wonky bow. Tak, nějaký thug. To nikdo není, jo, to vypadá. Byla chyba ten sám, možná to nebyla chyba. To je nic. Jo no. No, ty vykupuješ sem, to znamená, že budeš mít výškovou převahu. Potřebujeme nějakou posilu trošku. A vidíte, spear wall, takový zafungoval konečně. No, tady, tenhle ten se určitě snaží, aby byl tady nahoře, což mu samozřejmě nedovolil. Ha.
No, ty počkáš. Jo, zabij, kde jsi spílo. No, tady, já mám výhodu, že já mám štít, jsem na výšce. To by mělo být hodně v pohodě, ale ty pojď. To asi sem. Hele, tenhle může vystřelit, protože má nabito a teď už nemůže nabít, protože má u sebe nepřítele. Takže vem si líku, ale ještě může bodnout. Netrefil se. Ten může bodnout, to je dobrý. Spíro. Ty, můžeš střílet. Neschopný. Ty, to, celkem nic. To jenom čekej. Ty, Spíro, on se tady vyřeší, to nakonec dodělají střelci. Tak, tenhle se ještě nehýbal? To je všecko, ty pojď aspoň sem. To je všecko, to je všecko, to je všecko. Tak, to jsem nevymyslel. To jsem vymyslel. Sem. Tak, Raider je tady teďko. A to je ten Raider... asi ho nebudu šetřit, prostě ho rozmlátím. Dobrý. Nemohu obklíčit. Dobrý. Co ty? Tenhle ten samozřejmě umí rozsekávat štíty, ale tyhle ty štíty jsou relativně bezcenný, takže to asi neřeším. Jo, ale to už si zase vezmi kuše a nabij. Jo, počkej, já jsem mohl, sakra, já jsem zapomněl, že mám kolik hendy. Spíro. Speedball je dobrý, když člověk hraje proti dementům. Jsou nějaký, tam je pochopitelně různá umělá inteligence. A při některý umělý inteligenci... Oni nejsou blbí. Ale třeba direwolfové nebo nějaký jistě goblini a takovéhle věci, ty na vás prostě jdou. Snaží se vás rozsekat. No je to jedno, nebudu to řešit, když to dostanu, tak to dostanu, když ne, tak ne. Samozřejmě. Ale ten už prchá. Ten je hotový, už tady mám jeden. Na tomu došlo střelivo? Co to je střelivost? Kam už se můžeš? Už tady mám jeden, nebo, takže čekám, až začnou poskakovat tyhle ty tři. Takže teď. Je bláho. Tak je nezranitelný. Ten mě nezajímá. Ten mě zajímá. Tuším, že oba mají spír. Je takhle, já nám to střelivo, proto jim došlo. Tak, jeden level. Pěkná sekirka, nevím, jestli ta helma vůbec něco ještě. Pěkná dýka, trocha střeliva, nějaký peníze, nějaký. Takže ty vylevluj. Střelba. Ty a životy. Slušně, perky. Rotaci. Stash, takže to může být zajímavý, to může být zajímavý. Tahle sekera je dobrá. Takže tu sekeru dáme někomu celkem slušným. 56 na prvním levu, oba dva.
59, 65. Tak to bych dal asi tobě tu sekeru. Tobě bych dal meč. Jsi 65. 65 už není dobrá. A ty jsi, co jsi? 45. Hopa. Všechno. Zatímco ty seš 50. Takže tak. 40. Jo, a díka, hele. To vezmem třeba zprava. To vypadá dobře. Jo, a nepřišel někdo oštít? Nepřišel. Pár dobře, to vypadá dost dobře. Tady mě jdu přepad, že jo? Takže tyko jsme šli sem, přes tohleto město chci doleva. Cože další? Ha! Marksman a Raideri, tohle to není legrace. S tím asi nechci bojovat. 16, to s ním nechci bojovat. Wow, tak tady je to hodně... Hodně nepříjemný. Trading caravan. Já bych třeba potřeboval, aby se tato Hohenfeste kampaně ke mně připojila. Vidíte? Protože... Hele, už se jich boje. Tam jde Hohenfeste. Protože když bojujeme s nějakou tou kampaní, tak jsme oboje dvoje spolu. A jo, takže tady jsem byl jenom, abych to navštívil. Haha, další ambice. Seek defeat a group at least a dozen of opponents. To znamená, musím aspoň 12 lidí porazit v bitvě, tak proč ne, se jednou stane. With one of the towns, to znamená, že bych musel plnit hodně questů pro nějaké jedno město. Asi ještě nechci. Let's see. Into wilderness, discover unknown, plunder it. Jo, takže tohle plně znamená jakoukoliv budovu na mapě zničit a myslím si, že to je jednoduchý splnit. Radši to save, no. Podle mě, i když mě tam pošle nějaký quest, tak se to počítá. A tady vidíte, jak to odkryvám. Málo jídla a mám hodně málo náření. Schválně přizumím se tady. Něco zničeného. To je taky bylinky nebo co? Hele, to je Ember Collector, Herbalist, jasně. A ty jsi byl, ty jsi ruina. A nemáš nic moc. Takže nějaký rybáři, nezajímá, Marketplace. Ember za dost dobrou cenu koupíme. Hýlování, to je levný. Koupíme. Asi stačí. Tak, co máš za quest? Někam něco odsunout. Escort karaván, Burgau. To the east. Tak, je to tam, kde jsme ještě nebyli? Jo, tak to beru. Get paid for every head of an attacker you slay. Aha! Ha! Ulfert comes to you with a report. To je taky něco novýho. Report of your food stock here. There's not much. Get better. A to bude house or slay a man. What's the... Jestli to dobře chápu, tak to znamená, nějaký z těch našich družinníků uviděl nějakou farmu a teď jde o to, jestli ji vyrabujem nebo ne. Já budu hrát za dobrý přesvědčení, takže we move on. Tohle je novinka, že dostaneme odměnu ještě za každý panáčky, který nás přepadnou. To je dobrý, se mi líbí. Well supplied, tak well supplied, a jak to vypadá? Copper vein, ingots, to budou asi obchodní ingoty. Ha, novinka, to vypadá jinak, ne? Takovýhle lesní jsme to ještě neviděli. Jsou nějaký vystrašený,
Dobře zásobovaný. Je to weaponsmith. Hohoho, s nějaký věci. Mám ten nejlepší jednoruční meč. Mám ten nejlepší jednoruční kladivo. Líky asi kašu. Mindři jsou špatný. Cena je vysoká. To bude kvůli tomu, že se bojej. A tím, že tady jsou tři lepky, tak asi ne. Hele. Asi ne. V kryptě tam budou nemrtváci a těch se bojím. Že já si myslím, že poslední město, kde jsem ještě nebyl, je tady Senftenberg. Ale já se zkusím jít tady do Kragau. Někde úplně na severu se kupovalo nářadí, co? Ale mám takový pocit, že i tady někde bylo, nebo tady někde, že bylo taky celkem slušný. Ale nemám jídlo, musím koupit jídlo, ať sedět, sedět. Quest. Takže jak to tady vypadá? Nářadí je drahý, koupíme jídlo. Střelivo ale mě, to je dobrý. Je takhle, tam se píšu. Na severovýchod, Grundst... Jo, to dokonce i vím, kde je, že jo? OK, tak to dělám. To je podle mě jenom tady napravo nahoře. Že jo, to je jednoduchý. To je zajímavý, tady už se takhle zásobovali někde. A kolik já potřebuju toho nářadí? Já tady budu, skoro tam budu v noci. Kdybych tady byl ve dne, tak jsem schopnej, přestože jsem v té karavaně, tak jsem... Ty krávo, Alps. Few Alps, to je něco, co neznám. To jo, naštěstí mě nepřepadl. Hele, jeden z těch z toho. Takže je to takový zvláštní tohleto, ale když pauznete čas, když jste ve městě, tak tam můžete nakoupit. To zraidovaný, a to je špatný. Wow, thugové. No, thugové jsou ne... Ty jsou bezpředmětný. No, necháme přiběhnout ke mně a potom je rozstřílen. Myslím si, že už fakt mi nemají co nabídnout. Ještě vzadu jednu 70, což asi maximum, co může mít za zbroj. Na hlavě, dejme tomu, kdyby měli něco. Tam je 40, no dobře, tak jedna 40 je pro mě výhoda a jinak fakt nic. Pojď sem, čekej, ty. Tady bych to viděl tak, že tyhle ty dva se otočí a budou spírolovat. Ty, naopak ne, 1, 2, 3, ty pojď sem. Pojď střílet. 1, ne. Ty můžeš střílet. Ha, pěkně. Jsem trefil do hlavy totiž. Tak, ty půjdeš sem a už nemáš na co čekat. Tak. Jak jsem to říkal, ty půjdeš sem. Ty můžeš třeba sem. Můžeš střílet. Pěkně ty jo, jak jsem ty panáčky vyleveloval, kdyžně aby se ten schopný. Sakra. No a tady zůstane se šílovat. Ty ještě můžeš píchnout. Nice. A. Sagové už pro mě nejsou nebezpečný v takovém množství. Kdybych byl 15, dejme tomu. Jako by tam nebyl. Pěkně. Dost dobrý. Super zelený. Hele, oba prchaj. A je nedostřelem, tak ty už nebudeš hrát. Ty tam se taky nedostaneš. Sem. A předpokládám, že asi oba se rozmlátí tím, že se pokusí odejít. Jo, pěkně se ještě udělám.
Dáme double kill. Nedali. Jo, proč jsou tady nový achievementy, jak mi to jsem zvědavý. Na to jsem se nekoukal. Tři levely. Ty čepice jsou slušný, díka slušná. Prošlo. Nevím, jestli mi vůbec zasáhli. Tohle je hodně dobrý. Student. To je taky hodně dobrý. Dobře. Jednou student. Ty. Jsi měl tolik nových panáčků, jo? Slušný. Takže teďka potřebuji 40 helmy dozadu. Jedna. Druhá. To by bylo. Potom chci díku dopředu. Tak. A ty... No, všichni mají díku. Zbroje vypadají všechny v pohodě. Ne, hele, tenhle se ještě mám nějakou špatnou, jak je to možný? Štěpy dobrý. Takže co chceme, ty opravuješ tohle. Potřebujeme to nářadí. Jakože už celkem kriticky. Řekl bych, že nějak rychle utíká čas, že se jako, že dochází k častějšímu střídání noci a dne, že i noc je kratší. Dusk to asi, hele, by. Taky, tyjo, ambush 3 drought, to musí všechno vyřešit. 400, tyjo. Nebočka, já to jsem schopný rozumně prodat tohle, co? Prodáme. Jo, to je toto hlavní město. Takže tady se taky nedá pořádně nakoupit. Kurník. To, sakra, jsem ten jantar měl počkat. Jsem měl počkat sem s tím jantarem. Cena. Ale je lepší cena než předtím. 307. To není dobrý. Follow the tracks, ano. To udělám. A ty seš escort caravan. To nedám. Tak uděláme tohle. Tam by mohl být, dejme tomu, i raider nějaký. Chvíle, to tam je. Jenom stagové. Ha! Goswind Guildmaster. Weltpaid Wrath. Nevím, kde je Goswind Guildmaster. Že by to byl někdo, koho máme u sebe? Nečetl jsem si to úplně dokonale. Já bych třeba, občas jsou tam, jestli to vůbec neznáte, tak tam jsou brigant lídři. Především, když jim útočíte na nějaký jejich sídla. Díky za follow. No vypadá to, že se snaží tady využít výškový převahy, tak jim toho... Tím to v tom zabráním. Nope. No, sice minul, ale... Aspoň se to něčeho trefil. Slušný.
teleportujeme až sem, abychom trošku bránili tohleto. Ty nic. Slušný. Tady já odklíčím ze zhora, bude. Jeden mrtvej. Sám. Netrefil. Učišník. Sám, trefil. Ty, pod sem. Ha! Ty už tam nemůžeš. Takže co, ty půjdeš sem. Ha! Tady nepřítel, jsem to nevšiml. To je taky jedna z věcí, co jsem vývojářům říkal, že mě štve, že občas si prostě nevšimnu toho, že jsem v zone of control a potom se stane nějaká katastrofa. Dobrý. To je dobrý. A ten už prchá nepřekvapivě. Tak jsem si ho chytil. Ha, nenabil jsem si. Tak, učináme mi dokonce. Dobrý, prchá úplně. Střelec, ty na to kašli. Ripost. Já prostě obklíčím. Myslím si, že tím by mohla slát morálka a tím by mohl být ripost vyřešený. Že ty počkej. Chtěl by to, aby už na mě začaly chodit nějaký náročnější nepřátelé. Teďka tady není žádný pořádný pokrok. Dobrý, vpecha. A je to jednoduchý, nic jsem z toho nezískal, no dobře, další díka. Takže proč ne? Si budu muset víc na sever, tam je to jiný. Tak co třeba, ty už máš díku, třeba si dáme díku sem. Žádná nic. S tímhle si městem bych asi mohl nějaký dobrý vztah. Relations open, 460. Tak jak to vypadá teď, to nářadí. 303, se nedá nic dělat. 26, no se nedá nic dělat. Jídlo. A to už to je slušná cena. A asi tady můžu prodat i dost věcí, co? Jakože... Tohle já to asi kašlu, tohle určitě prodám, štít tolik nepotřebuju, 30ková hlava, to si nechám, to nechci. To vypadá trošku slušně, tak, chtěl bych nějaký jiný quest, třeba tady. Discover a ruin or hostile camp and destroy it. Když něco najdeme, tak to zkusíme zničit. Tak, nějaký quest, co pak mi to řekne? Zase nějaký escort caravan Krakenland to the south. Za 880, jo. Krakenland za 880. To asi jde. Pokládejme, že nás něco přepadne. Ha! Camping beside the road, call for volunteers. 15 men. Takže nějaký šaškové, jakože doslova šaškové, se snaží zabavit. Za 520
Zlatých si tě tržete nohou. Zajímavý. Zdá se mi, že... Kosma se trošku zpomalil. Já řekl bych, že fakt se zkrátila asi i noc i den. Brigandi, 7 brigandů. Jenom stagové? Co to je? Prostě hrajou na veterána. Hrajou na veterána, ne? No, jak to uděláme? Já bych mohl jít sem. No, budu mít vejškovou převahu a bude píchat. Takže co, ty půjdeš sem, ty půjdeš sem. Takže ty půjdeš sem, ty půjdeš tak nějak sem. Takže co? Komuješ sem a speedwallnout. Ty půjdeš sem. Půjdeš sem, už je obklíčený. Ty, jak jsem říkal, půjdeš sem. Ty kladiva jsou věci, které nemám rád proti mě být, protože mi to stojí strašně moc nářadí na opravu potom na zbroj. Mě zajímalo, co udělal. Je, sakra, já jsem někoho měl odklad. Právě, že tady měl by ještě jeden. Thugové už mi nejsou protivníky. Mohlo by tedy být nějaký zpestření, co? Neříkám, že potřebuji najít orky, ale nějaký vlky nebo... Nebo aspoň raidery nebo něco takového. Na furt utoče. Ani nebudu řešit, jestli to je pro nějaký aburit nebo ne. Tady bude nějaký nepřátelský území někde. Nevím, jestli v těch horách nebo kde, ale tady mě pořád přepadávají, takže někde tady bude nějaký nepřátelský kemp. A tady byly ty Alpové se, co? Nebo co to bylo? Byl to Alp? Něco. A ne, dobrý, že jsme rychlejší než tady ta vedlejší karavana. Hej, tyjo, tady by mohla být nějaká monster bitva. Brigandi.
hodně rychle. Krakenland is well supplied. Takže, co tady umíme? Jsou well supplied. Nářadí ještě není úplně slavný. Což se ani nedá v hlavním městě očekávat, že by bylo slavný. Escort caravan to the north. No to kam? Kam to bylo? Něco na S. Do Subingenu? Tak tam bych pak mohl jít. Secure improvised burial site. Bude nový aspoň. Je to tady. A navíc bych tím tu ambici mohl mít splněnou. Přišel nejdu. To vypadá... Většinou na hřbitovech bývají buď nemrtváci ancient, nebo nemrtváci normální, anebo tam můžou být třeba... takový ty opičáci. 390 by to pojem nemělo být moc těžký. 7 obyčejných nemrtvých, ah, to by mělo být úplně totálně easy. Tyhle ty nemrtví jsou fakt jednoduchý. To jsou takový... Něco mezi Thagama a Raiderama. Spíš k Thagům. Tyhle ty ani... No, jakože tohle jsou při nejlepším Thagové. Ty nemají ani pořádný zbraně. A tohle, tohle to je Raider, jakoby. A tím, že jsou nemrtví, tak když je zabijete, tak mají nějakou pravděpodobnost, že vstanou z mrtvých. A sakra. Ale já ani ke mně nepřijdu. Já klásně v příštím kole hraju první, takže nemá smysl ani speedovat až v příštím kole. Takže ty pojď na něj třeba, dobrý, ty nic. Pojď na něj třeba, nic. Dobrý. Tak se nechám přijít. Haha. Zrovna na Spiro přišel. Neuvěřitelný. To. Já prostě budu spirovalovat, to hned funguje. To nevymysleli. Super. No a teďka už na ně naběhnu. Pojď. To je ten Raider, neboli z něj můžu i získat něco celka rozumného. A taky on může být trošku nebezpečný. Sakra. Že mě může trošku zranit. Jsem to podělal. A mimochodem nemrtváci taky nemají žádnou morálku, takže když je můžu obstupovat sebe víc a oni nezačnou panikařit. Dobrý, že nevstali z mrtvých, vždycky na začátku kola vstávají z mrtvých. Takže jako vím, že se to nestalo. Dost dobrý. Ha! Taková zrada. Odkliknul pár útoků, milé, naštěstí to vůbec nevadilo. Dva levely. To je všecko. 390 k tomu. A myslím, řekl bych, že jsem splnil tu ambici.
Takže už jenom kvůli tomu se to vyplatil. Takže normální útočník. To je dobrý perk. Takže je celkem talentovaný, ne? Řekl bych, že nemá velký fetík, což je trošku škoda, ale řekl bych, že jinak je dobrý, ne? Máš horší rizov, ale lepší trefu. Co mu dáme? Dáme mu executioner. Minrich. Jedna, dva, tři, no. A už si může vybrat tady odsud, takže já mu asi dám meč. A už ho pustím dopředu, protože jako bude fakt dobrý. A obecně meče bych řekl, že jsou nejlepší. Nebo aspoň v původní verzi byl. Takže tak. Kdo má nejlepší meč? Nejlepší meč má tenhle. Ten taky není špatný. Tak zatím vyměníme. Meč a štít. Ty. Meč a štít. Ty. Píchák. Proč nemá nůž? No, další věc je, že ty seš celkem dost bůh. Vinrich, tomu dáme plusko. A tím, že seš dobrý, tak například ti převybavíme tohle. No, to je pát celkem slušně. Celkem slušný. Vidíme se do Krakenlandu. Když už jsem tady, tak se podívám, jestli náhodou nemají nějaký, taky mají strach, co je tohle? Terrifying nightmares. Terrorized by nightmares. Many prefer to stay awake all night just to be safe. To bych chtěl hodně, hele, tyjo, toho nářadí, vidíte to? Tady asi musí být výrobce nářadí, kde to je? Workshop, jo. Tak jo. To bude dobrý zjištění. Tak já to tady vyřeším, potom půjdu tady dolů, udělám jim nějaký questy a tím by se to nářadí mělo zlevně. Wrong terrified villagers. Což je dobrý. Hele, tohle to je nejlepší panáček na to být seržant. Má velký resolve a taky má dobrý útok. Tohle to je kite shield, to je dobrý proti střelám. Tohle to je nejlepší palcát nebo nejlepší omračovadlo. Vypadá to jako asi 150ková zbroj a co tam, co to je 140ková helma, něco takový je. Je tady něco výhodného. 302 pořád, 233 není špatný už. Věřím tomu, že dole to bude ještě levnější. Taky tam to bude víc. Takže, co vám můžu vyřešit? Find patched abode somewhere region Wild Acre, northeast. No tak to už říkali. Tohle ten quest už jsem měl. S vámi pauznu. Když jsem byl tady, podle mě, tak mi to říkal, že to někde na východ. A tady mi to říká, že to někde na severovýchod. Takže bych řekl, že to byl asi někde tady. Zhruba by to odpovídalo. A to druhý je co? End Nightmares. To zní dobře. Ať už to je cokoliv. End Nightmares, jo. Pak se dají End Nightmares. Ha! Checking the map. Otwin the bear comes up. Elderly woman said. They come at night. She raises a finger. Only at night. They live. For corruption, not for the land, fine. Takže prej přijdou v noci, což není překvapení, když to jsou nightmare. Tak můžu tady zatím něco dělat rozumného. Co ani moc ne. Tyjo, tohle je dobrý město, bude plno embru. Tak jo, tak já se zatím koukám. Halo? Našel jsem nářadí. Já se zatím zakempuju do večera. A vypadá to. Ha! Assessing your mobile torchlight. Někdo umřel ve spánku a nějaký útok, two arms. A to je něco, proti čemu jsem ještě nikdy nebojoval. To by mohl být ten alp. A fakt si, jsou jenom tři, ty král, se fakt bojám, aby to nebylo. Tenhle se vejška, taky necháme přijít k nám asi, když jsou tři.
Zleva? What? Všichni mi usnuli? Tak, kolik jich nespí? Jeden, dva. Kvefolou, ještě se to neodobrazilo, ale tady už jo. No. Co je tohle? Wake eyes. Remove sleeping. A, dobrý. Ale nevím, co to znamená. Wake eyes. Ještě jsem někoho probudil. Wake eyes. Wake eyes. Protože se takhle řetězově můžeme probouzet. No. Jo, máme zavřený oči, ještě dobrý. A všichni se probudili, je to tak? No, ten byl někde tady, to vypadalo. Tamhle. Naprosto netuším. Unharmed, steady, fresh. Absolutně netuším, jak se proti němu bojuje. Mám nejmenší tušení. Každopádně pokud tady třeba umřu, že budu nějak one-shotovat nebo něco takového, tak to asi budu loadovat. Hehe, vtím jak zavírají ty oči. Je prvý, mi utek! Počkej, tak jak je mám zabít, když mi utíkaj? Že jo? No, ty asi, hele, pojď sem. Wake ale nevím, jestli to je 100% úspěšnost s tím Wake LM. No, další byl jde tady. Tady ještě spí dva. Už nespí. Jo, fakt doufám, že mě nebude one-shotovat. Ale předpokládám, že nějaký útok budou mít, protože by... To by bylo jenom zdržování, což nedává smysl. Vypadá to, že chodí celkem málo, takže asi je doženu. Tak, tady spí dva. Sakráť, neutíkaj! Jsem se netrefil. No a teďko jsem ho snad dohnal. Tady mi asi pořád není jasný, co se děje. Aha, tak mě uspal. Asi je dobrý být ve velký skupince, že se pak můžeme probouzet. Jako zatím mi to připadá jako čistě jenom zdržovací věc a ne boj. Takže zatím z toho nejsem nadšený. Někou spal. Opa, ten mi další uspal. Tak, pojď sem a všecky probuď. Ty. Vypadá to, že všechny sousedící probouzí. Takže ty ne. Ty máš útočit. Dobrý. Že by to fakt bylo čistě jenom zdržovací věc. To je divný, ne? Takže. Vypadá to, že může mít takhle trošku. A můžu tam střelit? Ne. Ha, trefil jsem. Cože? 3 damage? Ha. To týpek spí. To mi fakt není jasný zatím.
Tím musím říct, že s tím bude asi nespokojený. Aha. To je ten problém asi. Protože já nevím, co si nějakou udělám, že jo? A teoreticky oni všichni spějí. Asi existuje nějaká šance, že se sami probudějí. Protože on je teďko asi ukoušen nebo něco. Zajímavý, zajímavý. Probuď všechny. Probuďte se tady někdo, že by fakt neměli šanci se probudit, jo. Hele, hele, tu krávu. Už je zabíjí nějakýma nightmarama, co to je? Hele, hele, tady se probudil. Bábry. Nice. Probuď. Hele, hele, hele. Sleeping tight. Haha, achievement. Nevím, jestli jste to viděli, nevím, jestli to tam zaznamenávám. Ale dostal jsem achievement. Předpokládám, že za to, že jsem zabil tohleto týpka. Dobry. To bude podobný jako s těma... Co se jmenuje? S takovýma těma geistama. Neboli, když jich je ze začátku hodně, jak je to problém, ale jakmile je nějakým způsobem prolomíte, tak to jde. No, tady mě uspává. Ty probuď. Ty tam páně nedojdou. Je takhle, on na své furt něco mě? Musím říct, že zatím s tím nejsem spokojený, s tím. Jakože je to zajímavý jednou to potkat, ale... Jinak jako celkem nevidím důvod něco takového. Dělat. Můžeš tam přijít a probudit, jo? Jsme potřebovali... Ale počkat, ten furt spí a má asi... Počkat, jak je to možný? Jak se... Jo takhle, já tam musím k němu přijít a probudit ho někým. Jo takhle. Takže asi jakoby když tenhle ten alt na někoho udělá spánek ve chvíli, kdy už spí, tak na něj dá trvalý zraňování, dokud ten člověk se neprobudí. A to zraňování není malý. Na pohledě to už bylo tam. Ale je to voprus. Prostě víc než jednou bych to nechtěl potkat. Asi bude potřeba, abychom se vždycky drželi ve větších skupinkách. Abychom se navzájem mohli probouzet. Dobrý, tam to neprobudí všechny. Snad v životě nedostane. Probuď všecky. Pojď ho obklíčit. Nice. Jeden. Jenom. Hele, loot. Hahaha. Parched skin. Skin from Alp.
Third Eye, třetí oko. Zajímavý. A je to drahý podle všeho. Zajímavý. Payment awaits. Tak, dejte mi payment. No ale Terrifying Nightmares, což je dobrý. A tohle to bylo co? To bylo něco jiného. Jo, to bylo ještě tohle. Ještě pořád se tady boje, jo. Já tady počkám do rána. Koupím si ty věci, doufám, že už bylo levný. Potom zkusíme najít tohle, co to kam je furt posíle. Tak, cena furt vysoká, sakra. Accept contract. No, a teďko... Já si myslím, že to bude někde tady. No tady mě vždycky přep... Já si myslím, že tady někde to bude. Tady. Co to bylo? Zleva byli goblini. Jak jsme? Find patched abode. Tady mi to říkalo na východě, tady mi to říká na severovýchodě. Ne, deserted shelter. Northeast. Curious shipwreck? Co to je? Je to some trees, sits a large wooden structure, strange. Looks like a ship. Uložíme a půjdeme tam? Mě fakt štve, jak je to jednoduchý zatím. No, nemůžeme to pochopit, a takže co? Takže podíváme se, co je vevnitř. Skeleton dead one. Inspect the stump. Let's go out of here. Takže vlezeme dovnitř. Detail, vůbec to nečtu. Asi bych si to... Detail still true. Ha. No, takže nevím, jestli to bylo jenom jako flavor, anebo jestli to náhodně generuje, co tam bude. Jo. World War X. Patched about, a? Ano. Unit lock, you're just coming from there. Hele, řekne mi, kde to je. You see, on the plains, long way northwest from here. Na plainech, severozápadně. Takže možná je to tady ještě víc nalevo, možná jsem to minul jenom trošičku. Hele, nám jídlo, kůrník. Okamžitě do Subingenu. Sakra, tyjo, sakra. Měl mi špatnou morálku a je teoreticky možný, že takový ten týpek, co... Ne, takový ten týpek, co je hladový, že mě opustí možná. Do prčic, ne. Hele, nějaký něco? Takže 57 za jídlo. Střelivo, snad nepotřebuji strašně moc barviček, úplně se zbláznili, co to je. Cultist procession. Procesí kultistů. A jo, barvy. Nějaký dav cool. Tady by tady budou kultisti, jsou tady kultisti, dává smysl. No, jo, a ty barvičky nejsou zase tak špatná cena. Ale co je tohle? Golden Goose? Jo, to jsem asi dostal. To jsem asi dostal v tom tree stampu, já jsem to vůbec nečet. Každý den dostanu 15, jo. Takže bych to u sebe musel mít 200 dní, aby se mi to vyplatilo. OK. Dokonce ještě víc než, nebo méně než 200 dní. No. Pořád mám málo jídla. Tyjo, to je to fakt drahý. Takže. Když jsem byl tady, tak mi to řeklo severozápadně. Tak jsem to fakt musel minout někde, si bude tady někde. Ha, máme. Time to head back. Weedergangers a armored Weedergangers, to jsou takový ty nemrtváce, to zničí. Protím, podle mě tím zničím tu získám ten achievement, ten... tu ambici.
A jasně, armor výhry generuje tohleto. Pokud z něj získám tu helmu, tak to je dobrá helma. Tohleto je... 115 třeba? Se necháme se je přijít. Tady máš ještě dobrou sekeru. Já spíroval podle mě nepřijdu tak blízko. A tady bys to prej vyplatil. Jde ne. Takže jak to vypadá? Typuješ sem a jdeme na to. Jeden. Kde můžeš? Ty můžeš sem teoreticky. Počkej. Sem, pojď do něj, ty. No, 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 no. Pojď sem, ty. Ne, tohle to bych chtěl udíkovat asi. Stříle jeden, druhý. Tak, se jeden stává z mrtvých. Tak, určitě Spiro. Ty nemůžeš Spiro před tady. Tak mi Spiro. Shield wall. Ty jenom čekej. Ty jenom čekej. Píchej. Shield wall. Jako přijde o rozmátí se u nás. Tyhle ty dva bych chtěl. S obou dvou zbroj a z tohohle toho. Sakra. To nebylo chytrý. Sakra, dva stále mrtvé. Myslím, že sice nemají postih morálce, ale myslím, že... Musím upíchat. Myslím, že pořád my máme bonus na trefu. Takže co očekáváme, že dostaneme? Podle mě můžu dostat tu dobrou helmu. Podle mě dostanu sekeru a podle mě můžu dostat jednu zbroj.
Jedna zbroj, helma, sekera, dobrý. Ale dokonce stříbra jsme dostali. To má cenu. Tak. To mě nezajímá hodně, to mě zajímá celkem dost. Takže nejdřív všechny levelujeme a pak se na to podíváme. Rabán. To je dobrý. Perk. Tak jsi dobrý, jsi slušný. Executioner. Randolph. Ty nejsi moc slušný. Tyjo, ten není moc dobrý, co? Jenom 63 na pátém levelu? Quick hands? Gifted? To beru, takže jako to je, jakoby můžu levelovat dvakrát. Nejdřív je to, co jsem si vzal za perk, a potom je to, co jsem standardně. Už to není špatný, 69, click to level up. Ježišmarja. 1, 2, 3. Hele, a tady můžu specializaci, jo? Vezmu sekery. Round swing. Větší šance na trefu. Takže už si u nich začnu psát, ty budeš sekera, abych věděl, že jim to... že jsou specializací. Cože? To je zajímavý, že tady ukazuje tyhle ty věci. Proč nejsi spokojený? Jo, protože oni nejedli. Oh. Disgruntled. Ať už to znamená cokoliv, tak musíme pozvat do hospody na to napětí. To je dobrý, to zlepšíme. Tak, jak jsi dobrý? Iron Lungs, to je dobrý. Co jsem tohle? Jo, luk. Ano, kdo střídal o jedno? To beru. Ježišmarja, to je tak dobrý. Wolf, tomu dáme plus, že je dobrý. Tak. Máme všecko. A teď mě zajímá, kdo je nejlepší vepředu. Cože? Vepředu 63 na trojce, to není špatný. 61 na pětce. 72, to je dobré. Takže tady 72, to by dáme lepší helmu. Dáme lepší helmu. Ty máš dobrou zbroj. Dáme tuhle. Ještě na to je kolik 80. Takže to jsou 70. Ty můžu rozdat vzadu. Ty jsi 50. Ty jsi co? Ty jsi 45. Takže vzadu rozdám tohle. Jsi dobrý nebo ne? Tak. To je dobrý, takže to měďko přebývá. Potřebuje něco na hlavu. Já ještě tu sekeru uvažu, co? Co ty seš zač? 69, to není špatný. Seker. Tak a půjdem. Nářadí máme dost. Je to hospoda. Tak půjdem tam do hospody. Koupíme tam těm mrzoutům nějaký pití. By měli mít lepší náladu. Ty jo, vidíte těch barev? To jsou dvojbarvíři dokonce. Takže za prvé. Tak, už mají snad lepší náladu. Ne, tyhle ty... ty bláhodi, ještě pořád... Ty, já jsem to nikdy nevšiml, oni jsou i tady, ty obrázky. Jsem to nikdy nevšiml. To tady asi nový. Tyhle ty dva ještě chci napravit, takže ještě jednu půl. Tak. Je. Kolik mají? 26. Did go hungry. Jednou dostali hlad, takový problémy. Interested learn herbalist outside the town, got dropped last night. Just as a wealthy knight paid him a visit. The silent he claims small creatures looking like the famine kids killed the knight. Tak to bylo asi nějaký gobliny. Hele. And made off the plains of the, to the east. Takže na východě podle všeho jsou tady nějaký... Hele, něco jsme udělali. Co to bylo? Co jsme splnili?
Jo, jasně, to bylo to, že jsme zničili nějaký ty věci. Jo, to byla stejná ty goblini, neboli to asi znamená, že budu mít nějaký poklad. Kamže mi teďko chcem, chcem teďko sem. Řekl bych, že peníze už mám pěkně stabilizovaný. Goblin Raiders, proč jsou takový dvojitý? Rychle jim utečte. To jsou ze dvou tribů různých. Prevíti. Řekl bych, že tady by... Hele, právě, tady jsou... Můžeme se spojit, dobrý. Haha, lekli se. Takže tak, a už by to tady mělo být bez problémů. Takže už by tady mohly být rozumné ceny. Ceny pořád vysoký. To nářadí není špatný. Nářadí kupuju, healování dobrý, jídla mám dost. Takže snad nepotřebuju. Silverware dobrý. 291. A já si to koupím, to jestli mám dost, když tam zase jdu na sever. To je co bude. Follow tracks. Return Crystal Skull. Doufám, že tam budou raidři. Tady to. Doufám, že tam budou raidři a nebudou tam marksmen. Thieves. Many thugs. Je to do prčicu už. Příliš jednoduchý. Je večer, a to znamená, že moje lukostřelci budou špatný. A štěstí ho někde mě přijdou, tak to bude vyřešený. Jo, a tu 70kovou zbroj, ta by se mi hodila, to asi tak všecko. Hala. Bacha na to. Každý zranění, co jim způsobíme, i když je to nezabije, je pro nás dobrý, protože to jsou takové ty různé vlastnosti, jako sniž protivníkovi trefu o 20%. Dobrý. Nedobrý. No a to, jeho teďko musíme hodně rychle zničit. Díky za follow. Teoreticky můžeš to přebalancovali celkově tu hru. Proto je to takový pomalejší. Díky za další follow. Ty nic. Pojď sem. Ty nic. Random down má ještě pěkný věci. To by bylo. To by nebylo. To je dobrý. To. Tak pokud dostanu jednu tu 70kou zbroj, budu spokojený. Dostal jsem jednu zbroj. Hlavy už mám podle lepší. Ostatní věci už mě nezajímají. Takže 70ková zbroj patří jemu. Takže to je. Všichni už mají aspoň 70kovou zbroj.
Pořád ještě trošku mám zoufalý hlavy. Koukám, že tady len se můžu vyměnit. Tady taky. Vypadá to, že všichni mají 40-kovou hlavu aspoň a 70-kovou zbroj. Dobrý. Kajvader. Ta noc prostě tak rychle prchá. Už je don. Tak schválně. Jaká je cena teď? Já jsem všechno vykoupil. Musím pogratulovat. Tak. Podívám se, jestli tady byl nějaký quest a už směřu někam nahoru. Aha, co je tohleto? Archery contest. Looking for recruits. To je levnější, proč je levnější? Oba mají už svoje lepší luky. Jo, tak na level 2, tak co máš ty? Jseš vožralá. Horší morálček, horší iniciativa, tak to nechci. 171, to není levný. Ty seš. Je dobrý, je malej, což znamená, že má menší damage na blízko. Což je mi celkem jedno, protože to je střelec. A místo toho má větší vyhejbání se. Jsi dobrý? To je dobrý, to je dobrý, to je velmi dobrý. To jsem spokojený. Takže co s tím uděláme? Chtělo by to koupit ještě jednu střelivo. Nemáme, jo. Je to je Fletcher? Není. Ty... Jsem ještě tohle. Teď jde o to, jestli ho za někoho vyměníme. Ten je prej dobrý. Ten je prej jaký dobrý. Ten prej není úplně špatný. 62 taky není úplně špatný. 67 není špatný, dobrý. Takže já asi primárně tam budu mít lukostřelce, ještě lukostřelce dáme něco na hlavu. A pochopitelně mu dáme to nejlepší, co máme k dispozici. Takže tohle. Tak. Jo, on ještě na dalším levelu. Tohle, tohle a tohle. Ježišmarja, plus 5 fetí. Oh. Dobrý. Tillman one shot. Ale epic quest. Něco jak kam odnést, to se mi chce asi. About 2 days, deliver cargo, to chci. S tom tisícovku a, je to, a bude to někde daleko. Přesně to, co chci udělat. Haha, takže. Další věc, další ambice. Vezmu to od spodu. Seržanta, že jmenuju. To jako někdy udělám. Nebo porazit, když bude 12, anebo že získáme renown. A to vezmu. A teďko mám teda quest získat professional renown, což je 1050. A renown se zjišťuje kde? Se zjišťuje tady, podle mě. To je taky jedna z věcí, co jsem jim říkal, že renown má být, pozor, že renown má být zobrazený někde tady, nebo tady, protože to pořád potřebujete. Vy musíte vědět, že ho hledáte. Najdete tohle. A ještě navíc musíte vědět, že tady někde je zobrazený renown. Prostě tady je zobrazený renown a nikdo to neví. Tady není napsaný renown dvojtečka kompetent. A už jsem tomu velmi blízko. Potřebuji 1057, 957. To dám nějaký 2-3 questy a bude. Takže si mám pauznu to. A kam už to potřebuji dostat? Tamhle do Vital. Nářadí mám, střelivo mám, jídlo mám, peníze mám, spokojený jsem. Brigandi, 9 brigandů. Thugové a poučři na ty kašlu.
Jsem si zakloněný, ale mám ruku na mezerníku, kdyby náhodou. Myslíš, že to stihnu sem, že bych teď něco koupil? Vypadá to, že jo? 456. To je otázka, co? Už to koupil za 456, jestli to prodám za víc v tom horním městě. Co to nebudu riskovat? Půjdu tady do Grunštátu. Takhle to vezmu sem a sem. Ha! Flooder Tracks. Jo, někdo mi totiž tu zásilku ukrad. Takže já teď musím dohnat. Prevíti. Taková zrada. Ha, tady jsou. Pořád jenom thugové? Co to je? Teď už ani nemají nic, co by pro mě bylo zajímavý. Teďko ne... No dobře, tak ty díky jsou ještě pěkný. Aspoň, že nemají štíty, že budu moc se střelit. A na nic nečekám, prostě odklíče. Bude... No, já to pošlu. Mi nevejde. Co, tak mrtvý? Co, tak mrtvý? Co mě věří. Kašlu na střelce. Mrtvej, ty, pojď sem. Kašlu na střelce. Mrtvej, nemrtvej. Nevím, proč mi tam ta hra pořádává ty Brigand Thugy. Jsme získali Embraden? Backway Dogs. Tak, jedem tady do Grunštátu. Nebo do Kochendorfu. Nějakýho mladýho týpka táhnou za ucho. Blood, sweat, crying. Swordmaster. Podle všeho nějaký, jenom jsem to strašně přelítnul. Podle všeho nějaký swordmaster je nespokojený s nějakým svým učněm a já se jako můžu vzít. Tak já jsem, získal jsem ho nebo ne? Jo? Ragnar. Jsem získal tohle týpka. 50, to je fakt naprt, no. Je malej, což znamená menší damage na blízko, tak to mě nezajímá. Damage? Damage, to je neobvyklý. Pryč s tebou. Jo, zaplatíme ti 10. Kdybych těch 10 nezaplatil, tak tuším, že by moji druženíci měli nějaký keci. Byl by nespokojený. A 10 je úplně zadarmo. Teďko už bych se rád vydal na nějaký ty brigantský sídla. Kromě jste něco náru nebude, 322 kupujete, hej, to je dobrá cena. Koupil jsem za 291, to je dost. Schválně zkusím, jestli tady nebude ještě lepší, ufejme, že? Takhle ve vnitrozemí kupovat Embry, jestliže skutečně, nevím, protože Embry je i takový to vorvaní sádlo, nebo co to je? Taková ta vůně. Tak, je to otevřený. Kolik kupujete? 327, to je asi víc, ne? 2, 3, 4, tohle. Všechny tyhle ty věci, ze kterých se asi můžu něco kraftovat, si nechám. Nějaký healing si můžu koupit, teoreticky koupím si jídlo. Pro
prodáme bordel. Takže nechci, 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 nechci. Sekerky asi nechci, to nechci. Tohle určitě nechci. Tohle už nepotřebuju. Si nechám jenom 40, těch mám taky hodně. Si nechám třeba 3, proč by ne? No, tohle asi taky nechci, to taky nechci. Nedokážu si představit, že bych někdy použil ten malý luk. No, to je pravda. Fletcher. 4. Já bych řekl, že když to stojí 3600 a méně, takhle dobrá cena. Jen tak, abyste měli představu. A teďka si nemám peníze úplně na rozdávání. Jak to vypadá s náladou? A v pohodě. Kam půjdeme? Půjdeme třeba sem, třeba tam bude dřevo na koupení. Vypadá to, že po celém světě je obrovská poptávka dřeva. Takže vždycky, když můžu moc koupit dřevo, tak já se koupím. Karavana. Unhold attacks. Large unholds have been seen and heard in the area. Townsfolk are scared of leaving the vicinity of the settlement. A terrifying nightmares. To znamená, že tohle jsou taky ty alpové a tohle jsou unholdi. Což je taky nová nestvůra. A ty jsou nějaký jakoby obři. Ale ještě výhodnější je něco Fletcher. Díky za follow. Dřevo není zas tak levný. No to kašle. Co lidi? Řezník. Už jsem za obdobím řezníku. Brigandů. Few marksmen, takže co to je? Budou tam 2 až 3 marksmeni, 2 až 3 raidři a tak. No já nechci proti marksmenům hrát, protože marksmeni můžou být fakt nepříjemný. Co z nich můžu říct, to asi nemá smysl. A uvidíme, když je doženou, jak je doženou. 1050 jsem dostal. Tak jste můžu... Jo, a tady mi to řekl, co můžu dělat. Poisoned oil, flask of oil, můžu to craftnu za 100. Potřebuje to tohleto, can be used to coat your weapons. Webknecht poison, nevím, to asi bude zraňovat víc. Hire, tato by nemusela být špatná, 900 hodně. Marketplace, to beru. Ježiš, tam to je dobrý. Takže dobrý. Escort karavan na jich, to se to padá. Weidenburg. Je to tohle? Je to tohle. Tak to si klidně asi vezmu ten quest. Aspoň to tam bude líp zásobovaný engage. Doufám, že budu na cestě a ne v lese, protože mě to zastihli tak jako v lese na cestě. Ha, je to v lese na cestě. Takže, co vidíme? Tohle vypadá, že je lepší kuše, obyčejná kuše. To je ten obyčejný týpek, jsou 95-kový zbroje, to bych chtěl. 90-ková zbroje, to jsou marksmeni? Proč jsou takhle otrhaný? No a já bych řekl, že... Jo, a to je všecko, co? Jich je 6? Takže asi tím, že nás je víc. Našich střelců. Skoda. Tak... Oni na mě půjdou totiž nejspíš. Podle mě se přiblíží. Nepovedlo. Sprčic. Dobrý. Už
to je zachráněný. Co to je? Ty šivoluj, ty máš střílet. Na... Povedlo se. Ty... Sem. A já skládám se odkryl. Zpátky zakryl. Ježíš, já jsem se přiblížil, takže... Oni na mě teďko můžou. Ten už nemůže čekat. Už se přibliž. Na ně. Bohužel. Ty kro! Kuše jsou svinárna. Kdybych to ještě někdy neříkal. Tohle můžu trefit. Jo, tady někde je jeden, co? Do prčic! Já jsem chtěl jít takhle zadem. Aspoň doufám, že jim zničím morálku, když budu dělat tyhle věci. Tohle to je... Ty král, on to přežil? Jediná šance byla, že se netrefí. Ten musí okamžitě pryč. Má ripped ear, jo. Já doufám, že ripped ear nekrvácí, ty jo. Willibant, jaký dobrý je Willibant? Willibant, který hodně krvácí. Willibant, ripped ear, iniciativa. To je všecko. Když se pohnu, tak už nemůžu. No, já se potřebuji pohnout. Takže co uděláme? Ty potřebuješ jít sem. Ty krávo, ty kuše jsou brutální. Tady se to nahoře nějak... To nějak podaj. Dobré. Tady nic moc, máme výhodu ve vzdálenosti. No, co s tím? Vyšel. Učišník, kurník tam ani... Bylo důležitý. Tenhle ten hlavně musí odejít pryč. Nesmím na to zapomenout. Tenhle ten ještě pořád může mít problém, když ho zasáhne ten můj. Teda ten jeho dvojtej. Tak má pořád velký problém. No, ty okamžitě zdrhni. Sakra, už nemůžu nic dělat. Ne? No a tohle toho potřebuji uchránit a myslím si, že to půjde. Dobrý, ten vypadá, že možná prchá. Třeba by tohle, ty krávo, tohle, jsou už oba dva. Tohle toho potřebuji okamžitě zabít. Teďka je jako ve pytle. Přemu tak, prvý to je. Takže za prvé, nenech se trefit. Druhýho zabij. Třetí pocen. Aha, ten ani... Ty pořád někam zdrhy. Tak, ty už píchnout. Jo. Tak, tato to by neměl být problém. Já bych řekl, že tato, ten ošep si se hodně trefuje, ale nemá takový damage, aby mi někoho zabil. Jediná věc, který se teďko bojím, je ten kušař. Napravo. Ale doufejme, že prchá. Ten by mohl prchat už, ale to už prchá. To je dobrý. Můžu vystřelit. Špit handy. Máš.
No, v pohodě. Prevíte. Celníku, prevíte, zvedni to. Ho, jsem mu one-shotnul? Jsem mu trefil do hlavy asi, co? A ten to měl být konec. Tady někdy na začátku jsem udělal misclick. A málem to bylo problematický. 1, 2, 3 levely. To jsme získali. Získali jsme 110? 110 zbroj, to je dobrý. 105 helm. A nějaký, nějaké věci, proč ne? Ty hraješ hodně lidi se špatným vybavením? Co zná, že hraju lidi se špatným vybavením? Jaká hodně lidí se špatným vybavením, už to chápu. Hodně lidi. Ještě se pak dočtu. Ale já bych řekl, že to je nějakým způsobem přebalancovaný, protože takovýmhle způsobem, když jsem to hrál jindy, tak to nebylo takovýhle. Perk. Jsem tady? Ha, sověci. Kašpar, ježišmarja, ten je špatný. Přece mu nemůžu nechat spír do konce života, tyjo. Ty krávo. Ty je neschopný. Máme co dobrýho aspoň. Jako spír není endgame zbraň. Sekerníka už jednoho mám. No, takže řešení je, že mu nedáme specializaci ještě. Máme mu třeba otočení. Ale ty seš střelec. Seš brutálně dobrý. Nebo nejsi zaš tak dobrý střelec, ale tyhle ty... Asi začínal na... On tady začínal teď na nějakém zoufalém čísle, ale tohleto, to je úžasný. Hop. Takže ty už jsi připravený na luk, mimochodem už má specializaci na luk, ale ještě nemá luk jako takový. Co ty, ty máš specializaci na luk nebo ne? Nemáš, tak já mu to zatím vyměním, jsi lepší nebo ne? Jsi 59, jsi 67, takže ty si vezmi luk od něj. Ty si vezmi ten lepší luk, ty si vezmi ten horší luk. Ale tohle, tomuhle tomu dej tu kuši zatím. Ty máš 57, ty máš 59, aha, nejme to. No ne, samozřejmě dožene za chvilku, takže to mě zajímá, to nevím, to mě zajímá, to asi ne. A tomu to budu chtít opravit. Sakra. Takhle. No. 105 helma. Kdo je tady dobrý? 61, 59, 69. Ty nejsi špatný. Takže tebe zlepšíme. Ping, ping. Teďko jsem úroveň dost dobře vybavený raider. Ty jsi co? Jsi 50, 95. Jenom 50. 45, 50 a 95 zbroje. 55, tak ty seš lepší. V první řadě mají všichni tohle 80, v druhé řadě 80. To jsou 45 helmy. Už mají snad vepředu všichni lepší. Takže ty máš špatnou helmu. 45 už máš. Taková to tuším o něco lepší. Tak. To by mělo být správně všecko. Mám si, že tohle to je tak jako na hranici, ne? S tou cenou. Prý se to asi taky vyplatí. Ale ještě tam jeden nevelovalo. Ty nejseš lukostřelec. Jestli já si z něj neudělám toho seržanta, ty jo. Má resolve pěkný. No, ale může to být normální univerzální bojovník.
Univerzální bojovník, dáme mu. Dáme mu rotace nejdřív. No, můžeme pokračovat. Radši si to savenu, protože jsem udělal strašně moc změn. Tak, jedu dál. Nikdy se mi nevyplatil, měl jsem v začátku vždycky malou skupinu 4 až 5 lidí, snažil jsem se co nejlíp vybavit, je to podle lepší, protože bez vybavení ti budu rychle chcípat a pomalu na XP, musíš platit větší výplaty, více snědí, musíš víc léčit a víc opravat a tak dál. Já bych řekl, že zatím s ničím nemám problém. Řekl bych, že mi to funguje, umřel mi, nevím, jeden, dva lidi. Well supplied, schválně, kolik, ne, to není ono. Jeden člověk mi umřel za celou dobu a to jsem to jako podle mě neloudoval ani jedno. Se v den jedna, v první bitvě, něco takového, umřel. No, a tady by mohl být, je to dobře zásobený, jo, tak tady by mohl být dobrý luk, tady by mohl být luk levný. Tak se uspíme do rána. Don. Ukaž mi dobrý luk. O, legendární luk! A levný luky, to si koupím. Takže ty máš, schválně to porovnáme, jo. Ty seš 150 až 70. To je stejný, kolik ignoruje damage, takže 35-65, ano, oboje je lepší. Má, tohle to má ještě bonus 6%, že to trefí hlavu, to je všecko. Neboli větší šance trefit hlavu a lepší proti zbroj. 186. Když si koupím tenhle ten luk, nebudu mít peníze vůbec na nic. Teďka tady můžu něco prodat. Třeba... Schválně, proč ho poznám cenu? 2900, to není tak výhodný prodávat. Ty běž pryč, ty běž pryč. Ty běž pryč, 300. To vydrží nějak dlouho a to vydrží skoro na 2 dny. No, koupil jsem si obyčejný luk, protože na ten legendární nemám peníze. Budu potřebovat asi ještě jedno tohle střely, jo. No a teďko to dám tomu lučišníkovi, seš ty? Seš ty, takže zpátky dostaneš luk. Kuši už nikdo nebude mít, budeš mít jenom ty. Kdyby čistě náhodou to vystříjel, extrémně nepravděpodobně, tady to máš. Jo, takhle. A ty zatím ale nejsi nejlepší do střílení, co? 59-67, takže to dáme tomu, který je zatím nejlepší. Takže ta, ty budeš ten druhý nejlepší a ty dostaneš ten horší. Abry, takže tohle by měl být hodně dobrý střelec, takže slušný střelec. Normálně vymaxovaný střelec má podle přestovku střelbu. Tam nekecám, myslím, že jo, questy tam nejsou, co? Nejsou, jaký máme renown. To není renown. 1016, takže jsem od toho kousíč. Něco jako 1050 musím mít, ne? Takže, můžu jít třeba sem. Chybí mi questy typu dojdi na bandit camp a vyřeš ho. Všude mají ambush 4 drauty a nikde nemají tenhle quest. No, tady to nedám, protože tady bude Unhold, za 1803 lepkový, ani omel. Takže co, pojďme do Greenstatu, tady by mohly být aspoň nějaký rozumný questy. Jak je ta mapa velká, tak je náročný se dostat z jedné půlky na druhou. Tak, nějaký quest. Flow tracks, doufejme, že to nebudou tagové. Pojď. Thief. Do prčic, proč je všecko 7 tagů? Hele, ale je tam necromancer. Což je celkem nepříjemný za normální okolností. Naštěstí to je jenom tagové a jenom 7. Teď takové už mi fakt nemůžu dát vůbec nic, ne? Možná 45 helmu nějakou. Což si nikdo nemá, ne? Jestli tohle ty dva mají. No a tohle to asi dá celkem prodat. A pojďte.
Jo, já vím, co já potřebuju. On je totiž ten nekromancer bude pořád vstávat z mrtvých. Já je nějakým způsobem potřebuji obejít, aby oni mohli toho nekromancera vyřešit. Já totiž nechci, aby se z nich stali mrtví, protože, nebo nemrtví, jak se vezme, protože potom je to náročnější je zabít. Protože nekromancer, když jsou nemrtví, tak on umí různě buffovat. A no, to je jedno. Jeden. No, tady můžeme jít trošku jít dopředu. A ty čekej, co ty? Pojď sem. No, a můžem střílet, takže co je střílet tebe? Haha, už je mocnej luk. Jenom, že on z nich teďka udělá nemrtvý. To není problém. Jo, tyjo, bacha tady na to s tou sekerou. Já se nemůžu postavit sem, protože jinak by tenhle ten měl rozmach sekerou. Zatímco takhle to půjde. A tenhle ten nekromancer. Revit. A takhle, když na něj udělá... Ukážu. Tohleto vypadá to jak... Když vedete loutku, marionetu, tak... Tak ten nemrtvý má 3 útoky. Má prostě víc action pointů. Má i větší iniciativu. Štěstí má jenom výku. Ha. Krov. Tak se sekáčkem. Tyhle, tohle to asi musíme rozstřílet. Asi se radši brání. Tak, ty to na něj. Come on! Dobrý. To by mi se neměl one-shot, no. To má hodně dobrý věci, to maximálně přijdu o štíci, myslím. Nevím, jestli se může stát tak extrémně smolná věc, že by měl one-shot, no. Tohle je spíš nepříjemný. Tyhle je hodně nepříjemný. Kam potřeba? Potřebuji sem a tohle zastřelit. Já mám rotaci. Já potřebuji tyhle ty dva modrota, jak to sakra udělám. Pojď na nekromancera. Jakmile jste u nekromancera, tak on nemůže dělat tyhle ty své věci. Jakmile u něj budu, tak nemůže ani marionetovat, ani stávat z mrtvých. Prostě už je to jenom útok na blízko. Hele, tohle to funguje. Tak toto je rotace. Neboli teďko jsem ho vyndal z toho boje. A to už by mělo být v pohodě. Jenom tenhle ten možná přijde trošku brnění. Celkem na poslední chvíli. Jo, sakra, jo, to tam taky nechci. Prčic. Má sakramasax. Stop. Myslím, že je to jako skramasax.
Ale sakra masak je lepší. Shit, sakra, zase tady vedle něj doprčit. Tak, máš to tak. To má dvojitý krvácení. To znamená, že mu bude dáno 10 damage. Má 10 životů. Jseš kašpar, jo, kašpar ten to vždycky schytává. Tak jsi dobrý. Ale ty jsi hodně špatný. Tak to je jedno. Ten je špatný, to nechám umřít. Je to škoda. Myslím si, že někdo má obvaz. Počkat, zjistíme, kdo. Myslím, že jeden člověk někde má obvaz. Tenhle ten. Leonhard. Který jsi Leonhard? To je tenhle ten. Je to tak? Leonhard, takže ty by ses musel dostat sem a ještě ho obvázat v tomhle kole, bez šance. Jo, tak my jsme asi přišli. To je ale škoda. Has died, to je blbý. Ale teoreticky můžu, když umře na vykrvácení, že mu jenom přibude... Doprčit jsem se neměl přibužovat. Že mu jenom přibude trvalé zranění. Ale že to ještě přežije. A některé trvalé zranění nejsou špatný. Jakože jsou použitelné. Už se nehejbejte. Já nevím, jestli nekromancer je nemrtvej. To znamená, jestli nemá morálku. To byla blbost taky. Jsem přesně věděl, když jsem tam šel, že to je úplná blbost. Úplně zbytečný to bylo tam. Kašpar fakt umřel. Se dá nic dělat. Ale získali jsme ho čepici. Z Kašpara jsme ani nezískali zbroj, jo. Nevím, co měl zač na štěstí. Tak to se nevyplatilo za 800. No, takže ty jsi byl Kašpar, takže ty pojedeš dopředu. Vezme si tohle, vezme si sakra masák, jste nerozumný. Vezme si 50, 75 je nejvíc. Tak ještě jednou. Ty ne. Jo, někdo díku. Já ten týpek nemá díku. A se náhodou tady někdo, kdo nemá vůbec nic. Tohle ten má špatný brnění. Co ty seš? Jsi 40? 45? To je páslušně. To je špatný ryzo. Co to je špatný panáček tohle? 61, to už není žádná sláva. Aha, taky se něco může specializovat, jo? Tak vzhledem k tomu žád, pořád nevím. Já tomuhle tomu možná můžu dát ten sakra masak. Dáme mu Cleaver Mastery. Jemu dáme ten sakra masak. Ty si vezmi tohle. Ty si vezmi ten dobrý Cleaver. Kam to vzmi tady. No a nemá někdo ještě obyčejný spír? Přece teďko tam ten měl obyčejný spír. Ne, už mají všichni dobrý spír. Se vypadá dobře. Vylevloval mi tady dobrý střelec. Perk. Co dáme dobrýmu střelcovi? Aby hodně zraňoval?
A nebo naopak, že když někdo bude zraněný, že mu bude dát větší damage. Můžeme mu dát i gifted. Jsi zbytečný. Nemu tohle. 800 tak jsme dostali, jo. Ale řekl bych, že jsem přišel v nějakou zbroj. Doufám, že mě v tomhle městě... Jo, jasně, a tím jsem asi splnil tady tu ambici. No, dobře, mám to dost plusu. Takže další quest, co mi řeknete tady, Adventure Seacold, něco, Southwest of here. Takže nějaká věc. Escort caravan to Krakenland. Okay. Krakenland si pamatuju, to je tady. Doufám, že mě, pokud mě něco napadne, že to bude něco jiného než 7 thugů. Jako... Co pak tady máte? Jste vybrabčený. Za 221, ale to se v Krakenlandu určitě bude prodávat líp. Peníze, nespěchám. Hele, nemám nářadí, sakra. Hodně nemám nářadí, kolik potřebuji. 5 teda. Ha, ajajaj. Tyjo, naštěstí to nebylo oboje zároveň, ale tady jsou Ambushers, Skirmishers, to mělo být celkem málo, ale ještě ze zadu podle mě na mě jdou Brigandi. Vidím to zhruba tak, že asi dohraju tenhle ten quest, jakože odevzdám tu karavanu a potom asi skončím. Už to celkem dlouhý, takže... Potřebuji jako rozstřílet jeden, druhý bohužel. Jeden, druhý, dost dobrý. Neuvěřitelný už. Jich 5, jo. Kde by mohl být ten pátý? Není tady někde křor? Není. Takže asi je vzadu někde. Tyhle ty lučišníci já je nemám rád. Trefil jsem se. Tak, teďko budu hrát. Nehraju, cože? Se nechají ustřídat, jo? Když je v síti, tak to znamená, že má nějaký postih obraně a útoku a tak dále. Takže to je na ně. To je dobrý. Právě potom v pozdější fázi hry, kdy už máte dobrý střelce, tak prostě vzadu máte 3 nebo 4 tyhle ty střelce s nejlepšíma lukama a jsou to totální kulomety, že než se k vám něco dostane, tak toho kluku zabijete. Záleží na tom, kolik toho je, že? Jo, ty free ally. Pořád nestřílejte, pro mě strašně výhodný. Proč by ne? Až zvláštní měla inteligence. Tak asi furt budu stříhat normálně. Nejdřív ustříhne tohle. Takže se netrefu. A sakra. Jednomu jsem zapomněl dát shield block, nebo zapomněl, přepliknul jsem se. Jako...
Nevím, na co čekaj. Tomuhle tomu za chvilku dojde střelivo, už mu šlo střelivo. V příštím kole, to už já spíroval, no. Come on! Prata. Nic. Možná ty obvazy bych si mohl koupit někde, co? Kolik mám tyko peněz? No, nevím. Hohoho! Tak nějaký headshot. Podle mě tyko buď začnou prchát. Nebo asi začnou prchát. Nebo mě začnou střílet. Asi začnou prchát. Ne? To je fakt divný. Vypadá jak nějaký bug v umělé inteligenci. Fakt nic nedělaj? To je divný. No, střílíme to oba. Ach jo. Dobrý. Fakt nic nedělá. To tam musí být nějaký bug umělé inteligence, to je divný. Tady už jemu došly šípy. To je divný. Myslím, že uteč. Aha, vypadá to, že přišel někam sem. Nemůžeš střílet. A tak jasně je vypraven. Jo, myslím, že on je tady někde. Právě. Prcha? Breaking? To není freeing ještě, ne? Se nebude riskovat, to pošlo někam pryč. Že to napadlo. Takže teďko jenom budou zdržovat tím, že zase nebudou, že budou chtít prchnout. Uvidíme, co z toho bude. No, prchají, výborně, fucking gratulo. Výborný to bylo, jako. Ano, až do konce kola a doufejme, že příště mi to nabídne, aby utekl. A získám z toho nějaký materiál. Jo, a potom ještě hned na mě po brigandě, co? Sakra. It's over. To level. Tohle to je dobrý meč. Tohle to je jako i ten díko meč slušný. 6 brigandů. To ten meč není špatný totiž. Zauvažuje se, někomu nedám. Má 63. 72 je totiž nejlepší falšion. Ty seš 35-45, ty seš 20-70, Fatigue 6, Fatigue 4. OK, je to lepší. A 63-65 není jak špatný, ne? Čekáte, šortovat falšion mu dáme. Tyhle ty první tě mají, už všichni mají. No, to asi stačí. Tak, tebe vylevel. Perk. To by dáme třeba brony. Jo, takže co na mě půjde? Raiders, Poachers, Thug. A nejdou na mě. Jo, musím koupit nářadí. Aspoň, že už je to něco jiného než jenom takové. Ale řekl bych, že ta obtížnost je nějaká nízká.
Jakože, řekl bych, že ekonomická obtížnost tam dejme tomu je. A počkáme se, než přijde. Ale soubová obtížnost mi připadá, že beginner. Riskantní. Jo, takhle, to je totiž slash, to je nějaký cruel falchion a já mám swift slashing attack dealing average damage, protože normální falchion nemá takovou ikonku. On má tenhle ten falchion, já nevím, S plus 10% chance to hit. Nevím, jestli to nemá třeba krvácení nebo něco takového. Já vím. Je to follow. Tak, stříle to jeden z protivnického učišníka. Tak teď tam nedostřelíš. Se můj lukostřel začíná. Nice. Okay. Já tohle tam můžu mít třeba trošku problém, potřebuji opravovat zbroje. Tohle ten je úplně mimo. Co? Co? Takový nálet. Díky za follow. Pěkně. Tak kdyby vás to zajímalo, tak většinou dělám věci o počítači. Řekněme, že jsem odborný na počítače. Když zmáčkáte vykřičník, napíšete vykřičník YouTube do chatu. Tak vám to dá odkaz na můj YouTube kanál. Mimo jiné. A je to tak, že jak ten herní, tak tohle ten rozplayový. Nebo tady ten záznam tam odbude. Takže zdravím všechny lidi na YouTube. To já vždycky můžu přijít oštít, no to je tak všecko. Víte, že už je mám tak demoralizovaný, že bych asi mohl mít i větší iniciativu. Mám i rozmácený. Minimálně lukostřelec má větší iniciativu. Mám být na ten prcha. Strašně jednoduchý. Těch jako unholdů se bojím a všechno ostatní jednoduchý. Chtěl bych, abych hrál proti 9 raiderů nebo něco takovýho. Nějaký level, předměty, co mě nezajímají. Level Raban. Co mu dáme? Co mu dáme, že bych mu dal obranu proti střelivu? Myslím si, že Rizov není potřeba, iniciativa není potřeba a životy nejsou zas tak velký. Dáme mu zcela výjimečně obranu proti střelivu. Tak a dáme mu má malej fetých, takže mu dáme brony. No, malý zlepšení. Jedem. Ale získal jsem nějakou právě skici Hans. Nějaký pesimista, nějaký problémy. Ha. Takže, teďko jsme splnili to, že mám profesionální renown. Takže, zaprvé jsem získal další renown, to je jedna věc. Druhá věc je, že už jsem schopný získávat questy i z takových těch pevností, neboli od jednotlivých šlechticů. A další věc je, tohle to mi nikdy nebylo jasný, že Luke on World Map has been updated, to se mi nezdá.
Já jsem to tam nestih. Jsem blbej. Kolik platí? Koník, brigandě další. Raidři, pouštři. To půjde, jenom se podívám, jestli nemám nějaký náhradní věci. Tam až 51. Dvakrát 51 zbroj. Vyberáme 65. Vyberáme 65. A to je tak všecko, co je důležitý. Předpokládáme, že mě napadnou. Ano, aspoň tam jsou ty rangery, to bude dobrý. Z toho můžou být 115-kový zbroje, to přesně potřebujeme. 110-kový helmy, všechny tyhle věci potřebuji. Takže je tady kite shield, to je geniální. Potom je tady 110-ková helma, 110-ková helma, dvě dobrý sekery, dobrý meč. Na tohle jsem čekal. 95-ková zbroj, to asi taky 90, tady další dvě 95-kový zbroje. To je asi jako 110-ková, buď 90-ková nebo 110-ková, to jsou blbě poznat od sebe. Mě trefil? Co to je? To jsou pouštři, ne? Jsi trefil jako Marksmith. Počkej, jak já to tak chci dát. Typuješ sem. Dejme to. No, tak to dáme tady. Vypojete takhle na high ground. Zabiješ jeho, kurník teda. Pojď sem. Ty umíš střílet. 50%. Nebo 38x2. No, nezabiju. Zabijeme poučera. Pěkně. Ha, ten tam nedostřelí. Haha, brda. 27, 10. To dáme tady. Půjde sem, nebo sem. Asi aby ho nemohli moc obklíčit tohleto, co není, to nějak bojem. Tak, ty půjdeš sem, super. Třeba demoralizovat, ty půjdeš sem, aby mělo to fungovat. Ty půjdeš sem a můžu utočit. Jeden. A? Ty nemůžeš. Použil se trefil zrát do helmy, když tu helmu potřebu a to je místo, kde má zbroj. Ten je po štítu, to je v pohodě. Jo, ten vypadá, že jde po střelcích. Vrhací sekery. Já vím, jestli úplně všichni raidři, ale hodně raidrů má vrhací zbraně. No, na něj nech, tam musím mít někým nablízko. To je kite shield, ten má extrémní obranu proti střelcům. Jakože proti tomu fakt nechcete střílet. Jak to uděláme tady? Ty půjdeš na něj, takže ty můžeš jít sem. Ten utíká. Zabije ho. Pěkně. Každopádně tady ještě potřebujeme je bloknout. Co ty? Ty půjdeš sem. Pěkně. Boost morálky. Ty jsi ještě nehrál, že ty budeš moct bloknout sem. Ty se šoupneš, ty nemůžeš, ty půjdeš sem. Pojď dolů. Mimochodem on na něj došáhne, takže pokud ještě má nějaký čas, páto, že nemá. Pojď na něj. On má i dobrý meč, i dobrý štít, takže to není moc příjemný.
A tenhle ten už, ten je hodně zraněný a má horší morálku, takže moji učišníci by ho snad mohli dodělat dřív. Tak asi tenhle ten bude jeden z prvních, co budu hrát. Učišníci moje, tak co? A to je. Nice. Tomuhle tomu spadla morálka, to je dobrý. Jsem bohužel netrefil. No a jeho asi necháme, ať si tady ripostuje do té doby, než ho dodělám. Já možná obklíčím, protože ta zbroj podle mě bude dobrá. Kam má potřebu? Zkusím jít třeba sem, jestli nebudu moc na něj střelit, můžu. Pojď na něj, to je dobrý, pojď nahoru. My tady okolo něj budeme stát, budeme jenom se bránit, ona si ripostuje, co ty? Zkusíme i na něj. Prčic. Na něj. To možná není blbej nápad. Jo, jenom je to blbej nápad, protože má Kai Shield a Shield bloku. A jinak to jde. Já to tady nahoře vyřeším, já podle tohle toho dole spíš potřebuji dělat. Právě. Jsou mi jedno, to jako buď je ustřílem nebo utečou, nepodstatný. Kdyby měl aspoň tenhle ten lepší look, tak bych to řešil. Takhle mi to jedno, ty nic. Tak, ty hraješ, tak, deaktivováno. Šišmanku ty. Právě, on teďko se totálně vyfatiguje, protože já nevím kolik stojí, dejme tomu, že shield block stojí 20 fatigu a ripost taky. A přitom se regeneruje, já nevím, 15 nebo 20 fatigů každý kolo, neboli za dvě kola bude úplně vyřízený. Já ho mezi tím obstoupím, on spanikaří a bude. Dobrý. Jo. Předpokládám, že asi ten horní uteče. A jakože teoreticky nejmůžu můžu vystřelit. To se nemá smysl. No a všem už to vyměním, aby měli líky. Abych o tu zbroj nepřišel. Ale můžu dokonce. No, vary postuje furt. Prejít. Tohle kašlu. To kašlu. Slíku. Co ty? Můžeš na něj? No, teoreticky ano. Ty taky čekej. Ty si taky vem díku. Na něj, to je neschopný, úplně neschopný. Tak, to jste udělali. Ty čekej. Ty pojď taky obkličovat. Konečně, už jenom jeden dole. Vidíte, už ani neripostuje. Takže teďko má, teďko co? Já začnu obklíčovat, tak to je jedna věc. Ale dokonce už nemá ripost, takže jdeme na to, už panikaří. Tak teď obklíčený, to znamená, že mi neuteče, takže 100% už mu neuberu žádný damage zbroje.
Teďka dva testů zbroje dostanu. Jedna, dva levely. Zbroje jsem dostal 110, a to je dobrý. Dostali jsme pěkný meč, dvě pěkný sekery a super štít. Nejlepší štít, co tím máme. Jaký máš pocit z toho DLCčka? Já bych řekl, že zatím jsem to zas tak moc neviděl. Je dobrý, že tam je nějaký systém kraftování, to se mi líbí. Je dobrý, že prakticky v každém městě je nějaká událost. Zatím jsem se setkal asi jenom s jednou novou potvorou? Ne, se dvěma. Jedno byly pavouci, ty byly hodně jednoduchý. A jedno byl alp, a to bylo debilní, to se mi nelíbilo. Asi tak. Takže, vylevluju věci. Ale jako zatím jsem neviděl strašně moc věcí, že jo, takový ty náročnější late game, end game věci vůbec jsem ještě neviděl. Dřeváky jsem ještě neviděl. Ty jsi střelec. Dostaneš už luk, ano. Takže potřebujeme další luk. Luk nedělá hluk. Takže tráš jemu. Ovšem pozor, on nemá střelivo. Takže takhle, já budu potřebovat dvoje lučišnický střelivo získat, jo. Halečka, tady je jedno. Tak samozřejmě ho radši dáme tomu, co má nejlepší luk. Ty máš dvě, ty máš jedno, jo, takže potřebujeme dvě lučišnický střeliva. Potom, tady jsem mám dobrý meč, myslím, že už mám někoho, kdo má speciaci na meč, ne? Nebo umřel, nebo jsem ani neměl. Nebo jsem jenom nepojmenoval. Ale ten má meč. Vinrich. Meč. A myslím, že tohle je lepší. To je 40 a 45. To je lepší. 20 a 80. To je lepší. Fatigue o něco větší. Ale je to lepší. Dává to o něco větší damage. Se vezmem. A tomuhle tomu dáme ten trošku lepší falšionek. Žádná dýka, žádnej nůž. A můžeme opravovat nějaký, jo, hele, ještě tam máme tu, tak třeba tomuhle, co tomu dáme, ten nejlepší štít. No, a teďko to nastavím, abychom opravovali drahý věci, tohle podle mě ne, jo, hele, ještě mám tyhle, jo, žušmarja, mám tolik těch dobrých zbrojí, jo, takhle, já jsem se totiž vyměnil před bojem. Tak. Ty jsi 110. 115, ty máš 90, jsi 61, jsi 72, máš 90. Tak to by to vyměníme. Máš 95. Vepředu mají všichni 95 nebo více. Nebo 90 víc, máš 110. Vepředu mají všichni 95 nebo víc, znamená, že vzadu už mu začít dávat tohle. To znamená, že nějakému mýmu cenému lučišníkovi. Třeba tomuhle. Dám tohle. Level up. Hele, ty jsi 45. Nahradíme 40. Teďko už se začínám dostávat do oblasti, kdy jsem dobrý. Jenom potřebuju strašně, ještě jsem tady jedno nebevloval, ještě potřebuju strašně moc nářadí. To se tam dole dá koupit. Doufejme, že to půjde. Ty jsi co? Ty jsi nablízko, jo. To je napřed. A teď komu zlepšíme resolve. Ježiš, ten je špatný. Thorleaf the Sick. Ano, je špatný. The Sick odem dáme. To je The Sick asi proto, že je to žebrák. No. Je mu žád palcát, teoreticky. Ale vzhledem k tomu, že žádný palcáty nemám. Jediný palcát, co mám, je tohle. Tak to neudělám. Takže co mu dám? Dám mu brony. Teďka má 76, teďka má 80. Nic moc. Takže to uložím, udělali jsme to hromadu. Takže co, takže dojdu do hlavního města. Potom asi rovnou dojdu do toho vedlejšího města. Zkusím se podívat, jestli tam je nářadí. A buď v tom vedlejším městě, nebo v tom hlavním městě si vezmu quest a tím skončím. Ten už nebudu dohrávat, doufejme. Známe se, tohle je hra, při který nejde přestat. Ta well supplied, to je dobrý. Well supplied a green skin invasion, jo. Find nějaký ancient
Knolls, dobře. To teď nechci řešit. Tak, tohle taky nechci řešit. Tohle to bývají dobrý a jsou drahý, tyjo. Jsou drahý. No, co tady vidím? Jsou tady, to je slušně drahý. Tohle to, to je celkem drahý. Jídlo nepotřebuju. Hele, potřebuju střelivo. 84, to je drahý. Jo, potřebuju tohle. A asi tady prodám nějaký věci. Dřevo tady prodám. Tohle nebudu používat. Tohle nebudu používat. To se doopraví. To neopravu. To opravu. To můžu prodat. To nepoužívám. To se opravuje. Falšion. To nepoužívám. Shortsword nepoužívám. Špatný štít nepoužívám. Špatný kloberce nepoužívám. 40 věci, 65 věci vodem dál, mám tady tohle. Potom ještě pár štítů můžu prodat. 1900, to zní zhruba dobře. Takže já si dojdu tam dolů, uvidím, jestli tam jsou levnější nářadí nebo ne. Nakoupím prakticky vymaxu nářadí, podívám se ještě na střelivo. To mě překvapuje, že mám tak má. A tohle to je Noble House Quest. Pacha na to, jo, to je vyrabovaný, to znamená, že téměř nulová šance, že by to bylo něco dobrýho, levnýho. 380, strašně drahý, nemá smysl. Jídlo, střelil 194, no tak aspoň bych nějaký, za dvojnásobnou cenu? Takže tady to je napřed, takže půjdeme zpátky do hlavního města, možná si tady vezmu nějaký quest. Drive of Brigands, jo, to chci, to přesně chci, to je totiž za projekt, to je to tamhle, ale nejdřív si koupím to nářadí a příště začneme brigandama, už na to těším. Takže, doufíme, že to nikdo neodvez to nářadí, 1, 2, 3, 4, 5, vůbec nebudu troškařit, tam to nářadí, to je dobrý, mám nějaký střelivo, to je dobrý, jídlo mám, to je dobrý. Já věřím, že všechno je dobrý. Takže já přijdu. A nová ambice. Takže no ambition to nechcem. V zásadě to znamená, že když si nechci vybrat ani jednu z těch věcí, tak si vezmu tohleto, no ambition. A za, nevím co, za den nebo za nějakou dobu se mě to zase zeptá, jestli chci nějakou novou. Respect as a trophy of a giant beast of the frozen ways that go down taxidermy some work. No nevím, jestli zrovna znamená, že bych fakt musel do Frozen Wastu, nebo úplně na sever. Což se trošku bojím. Defeat another mercenary company in battle. To není tak jednoduchý, protože oni to většinou potom... jak se mu říká? Prostě vytvoří to válku. No, supplies of the legendary company. We shall increase our renown even further. Já dám no ambition. Myslím, že ani jedno z toho se mi jako nelíbí, takže dojdu sem, tam to uložíme a skončíme. Doufejme, že se dozvím, že tam bude Brigand Leader. Doufejme, že tam nebude moc Marksmanů. To je všechno, co potřebuji vědět. Když tam bude Leader a nebudou tam Marksmeni, budu úplně spokojený. Schládko, jak jsem trošku na kopečku, abych tam mohl vidět. Some Brigand Thugs, jděte do prčic! Jako je pravda, že to je levný. Ale už mi to štve. Tak jo, děkuju vám za pozornost. Bylo to super. Řekl bych, že jsem se konečně vyhrabal z takového nějakého hnoje, že jsem pořád nic neměl. Mám plnou družinu. Tím, že jsem pořád bojoval s celkem málo raidrama, tak nemám moc dobrý vybavení. Co dál? Mám dost peněz, mám teď už i dost opravárenských věcí. Objevil jsem nějaký nové věci, jsem spokojený, budu to hrát zase někde příště. Uvidím, jak budu moc zítra nebo ne. Tak jo, díky za pozornost a čau.